Takže já se omlouvám, že tohle je na 2 díly, ale já jsem si neuvědomila, že Kika, když jí to dám do ruky, tak to vypne. Ona prostě... Ona to prostě vypla, ten mobil. Tady tím jsi to vypla. Já tě zabiju. Takže teď pojede někdo tady z holek, takže... Ale jsi ještě nevypla ty, Ne, já ne. Já jsem si na to koukala dole a bylo to zapnutý ještě. No, tak to je jedno. Takže teď pojede první člověk. Takže teď budu asi já nebo Nelča. Tak já půjdu první. Takže jedem! Pane bože, je to nějaký blokací. Já se dopadnu plně na zem. Nebože. Jo, takže teď natočíme Nelču. No, Neli. Takže, takže, jo, takže toho by bylo pro tohle video všechno. Dejte like. Ale my tady se ze strejkou a ze psem projít recept. Takže, to, ježiš, já se tady bojím. To by bylo asi pro tohle video všechno. Ještě nevím, jako jestli, holky, ještě půjdeme na tu poslední skutavku. Na tamtu, na toho na prvňáčka jsme ještě nešli. To je prvňáček. Ne. Tohle je ten dlouhá. A tamhle to je prvňáček. A tamhle Tam to je prvňáček. No, tak jdeme ještě na prvňáčka. Takže jdeme na prvňáčka. Jo, a kdyby něco, možná tohle bude zase na 3. díl, takže se tentokrát prosím vás nevylejkejte. Když tak to bude omyl, ale ještě nevím, či jsme se autobus. Takže zase jsme tady. Já jsem říkala, že možná tady bude na 3 díly, ale nakonec se nám to povedlo na 2 díly. Takže jdeme na skuzavku. Takže... A my jsme tady jeli. Jasně tak. Takže zázračně jsme se přesunuli na skuzavku, zase na jinou, nevím, co bylo tam to za skuzavku, ale Nelča mi říkala, že už jsme jeli. Dobře, věřím, tak jsme jeli. Takže první tentokrát jedu já. Takže jedem! Já jsme tam na prvníčku. Tak tohle bylo super. Tak, můžete. Takže jdou si sem nastavit takhle kameru. Už to jde! Super! Ne, jeď prosím tě normálně, jinak si rozběž kokos. Tak. Kokos. No, dobře. Jak tam byl sakra vles. Tak, no tak dobře, ale to takhle. Radši se takhle posunem. Kika! Takže teď jdeme na trampošku. Takže už jdeme na tu trampolínu. Zase ty moje blbý tkaničky se rozvázaly, samozřejmě vidíte, jak